Jako každý týden vás i tentokrát vítám u vysílání Hlinecké kabelové televize. Připraven je zpravodajský přehled. Ve středu 25. září se ke svému řádnému zasedání sešli hlinečtí zastupitelé. Hlavním bodem programu bylo hlasování o schválení změny územního plánu. Ta měla v průmyslovém areálu firmy Megatech připustit výstavbu nového obchodního centra, respektive přestavbu administrativní budovy za tímto účelem. Ani slibovaných 80 nových pracovních míst nepřesvědčilo ve středu zastupitelek odhlasování změny územního plánu. Jak uvedl chrudimský deník, firma Megatech Industries tedy nemůže ve svém areálu poskytnout prostor obchodnímu řetězci Tesco k výstavbě nového marketu. Samotnému hlasování předcházela informace o plánované výstavbě dalšího obchodního domu Kauflandu. Měl by být postaven v lokalitě za speciální školou na Drachtinách. Jeho zástupci na zasedání zastupitelstva informovali o tom, že už jednají s vlastníky pozemků a stavbě prakticky nestojí nic v cestě. Při rozhodování o změně územního plánu šlo ale o Tesco, které slíbilo vytvořit 80 pracovních míst a dát v přilehlých prostorách možnost uplatnit se místním obchodníkům. Pokud by byl návrh odsouhlasen, firma Megatech by získala finance, které, jak avizovala, by investovala do rozvoje výroby. Zastupitelé ale dali najevo, že jsou k tomuto úmyslu velmi skeptičtí. Místní lidé totiž argumentují tím, že v Hlinsku je již dost obchodních domů a podle nich by městu prospěl vstup významného investora, který hned tak neodejde, což se zatím nedaří. Z hlasování o změně územního plánu byly vyloučeny dvě zastupitelky, jejíž rozhodnutí by mohlo znamenat střet zájmů. Jedna z nich se dokonce kvůli údajnému střetu zájmu u dalších dvou zastupitelů vzdala svého mandátu. Věc ještě může mít do hru. Existuje totiž právní výklad, podle kterého není možné zakázat zastupitelům hlasování s tím, že vše je o jejich osobním pocitu a postoji. Je proto možné, že se hlinečtí zastupitelé v brzké době uvidí znovu. Vedle územního plánu se také bouřlivě s tentokrát hojně zastoupenou veřejností diskutovalo o situaci ve vedení základní školy Ležáků, ale i dalších bodech programu. Podomní prodejci elektřiny, knih nebo suvenýrů budou mít už za pár týdnů v Hlinsku útrum. Jejich chování mnohdy překračuje hranice slušnosti a proto vedení města přistoupilo k řešení problému. Jak uvedl chrudimský deník, s tímto problémem se už vyrovnaly mnohé radnice na Chrudimsku. Vedení města se rozhodlo vypracovat nařízení Rady města Hlinska v podobě tržního řádu, který bude stanovovat podmínky nabídky a prodeje zboží či služeb mimo řádně povolené provozovny. Před přijetím řádu byl jeho návrh předložen členům zastupitelstva k připomínkování. Mimo obecně stanovených podmínek je jeho součástí zákaz podobního a pochůzkového prodeje. Výjimku tvoří prodej tisku a vstupenek na kulturní a sportovní akce a prodej předmětů v rámci řádně povolených veřejných sbírek a charitativních projektů. Nařízení vstoupí v platnost 1. listopadu a jeho plné znění bude zveřejněno na webových stránkách města Hlinska. Přílohy dokumentu, v němž jsou vymezena prodejní místa, bude možné aktualizovat podle přání a požadavků obchodníků a poskytovatelů služeb tak, aby nebyly omezováni. Vedení města chce podporovat všechny slušné podnikatele, ale je v jeho zájmu zamezit práci těch, kteří zneužívají důvěry především starších lidí. Nařízení rady města bude dávat jasné mantinely. Kdo by byl i přesto podobnými prodejci obtěžován, měl by se ihned obrátit na strážníky městské policie či na pracovníky městského úřadu, kteří budou vzniklou situaci okamžitě řešit. Gymnázium Karla Václava Raise v Hlinsku uspořádalo u příležitosti 60. výročí sraz absolventů 11letky, střední všeobecně vzdělávací školy a gymnázia v sobotu 21. září. Skrápěni deštěm sešli se absolventi odpoledne nejprve na Poděbradově náměstí. Na náměstí se účastníci srazu rozdělili podle maturitních ročníků a setkali se svými bývalými spolužáky. Po projevech starostky města, ředitele gymnázia a zástupce zřizovatele školy se většina z nich odebrala do budovy gymnázia, kde měli možnost prohlídky jak veškerých prostor, tak kronik, tabel, historických fotografií a výtvarných prací žáků. Současní učitelé zde předváděli práci s moderní vyučovací technikou. Proběhlo zde rovněž setkání s bývalými profesory. Návštěvníci si mohli zakoupit i almanach vytištěný k této příležitosti. Almanach v ceně 30 korun byl vytištěn v dostatečném počtu a je stále možné si ho kdykoliv zakoupit v kanceláři školy. Poslední částí programu bylo společenské setkání absolventů v multifunkčním centru.
Zde byla připravena prezentace školy a vystoupení hudební skupiny Artur. Veškeré občerstvení bylo vzorně zajištěno dobrovolnými hasiči z Hlinska. Právě zde probíhala setkání spolužáků, vzpomínání na doby mladosti a výměna informací. Velmi příjemné setkání se protáhlo do pozdních večerních hodin. Přítomní chválili kulturní úroveň prostor multifunkčního centra i organizaci celé akce. Další podobný sraz se uskuteční opět za 10 let. Hlinecké gymnázium nabízí žákům 5. a 9. tříd základních škol bezplatné přípravné kurzy na přijímací testy na střední školy. Vzhledem k tomu, že v Pardubickém kraji budou i nadále jednotné přijímací testy, je možné se na ně připravit. Svou formou i obsahem budou stejné jako v minulých letech, a tak je zřejmé, na co se v přípravě zaměřit. Informační schůzka se žáky 5. tříd a jejich rodiči se uskuteční ve středu 9. října v 15 hodin. Schůzka se žáky 9. tříd ve čtvrtek 10. října taktéž v 15 hodin v budově gymnázia KV Rajze. Zde se zájemci domluví na časovém harmonogramu přípravy. Pedagogický sbor gymnázia věří, že zájemci z 5. i 9. tříd v hojné míře využijí nabízené možnosti a předejdou tak možným dalším problémům. Hlinecké duhové léto dospělo do svého finále. O poslední bod z celoletního programu se postaral v sobotu 28. září svatováclavský jarmark. Místem konání byl samozřejmě areál hlineckého Betléma. Ukončení duhového léta nabídlo ukázky výroby a prodej tradičních lidových výrobků ve stáncích. Na pódiu před jednou z chaloupek byl připraven i doprovodný program. Vedle tradičních předmětů a pochutin z některého ze stánků tak na příchozí čekala i živá hudba, vystoupení pohybového ministudia, pohádka pro dospělé nebo například malování pro děti. I přesto, že svatováclavskému jarmarku přálo slunečné počasí, nesetkal se bohužel s větším zájmem jak ze strany návštěvníků, tak i samotných stánkařů. V pátek 20. září se konal u místního skautského domova 5. ročník soutěže v první pomoci pro žáky základních škol v Hlinsku a okolí. Celkový počet 10 družstev tvořily týmy ze základních škol Reslova, Ležáků, Trhová kamenice, Kameničky a nově i dvě družstva ze Svratky. V 8:30 proběhlo přivítání soutěžících, vysvětlení pravidel a další organizační informace. První družstvo pak startovalo v 9 hodin. Díky počasí probíhala soutěž na okruhu venku. Celkem byly připraveny 3 modelové situace a na každé z nich byly 2 zranění. Na soutěžící čekaly úrazové stavy jako zlomeniny či krvácení, ale i neúrazové, hlavně bezvědomí a nepřímá srdeční masáž na modelu. Na každém stanovišti byl sehrán telefonický rozhovor na tísňovou linku. Po celkovém ošetření a ukončení situace rozhodčí zhodnotili postup družstva, upozornili na chyby a vysvětlili či ukázali postup správný. Tím bylo docíleno, že soutěžící neuplatňovali jen své znalosti, ale v rámci hodnocení se naučili nové věci a získali cenné a důležité informace v oblasti poskytování laické první pomoci. Kolem poledne dorazilo z okruhu poslední družstvo a po sečtení výsledků se na 3. místě umístili žáci základní školy Reslova ve složení Hloušek, Garčar a Balková. 2. místo obsadili žákyně základní školy Trhová kamenice ve složení Hovorková, Horáková, Marková a Pilná. Po velmi dobrém výkonu si zaslouženě odvezli zlaté medaile a putovní pohár děvčata rovněž z Trhové kamenice ve složení Nevolová, Tichá, Dubská a Žáková. Gratulaci si zaslouží nejen vítězná družstva, ale i ostatní soutěžící za aktivní přístup a pohotové nasazení při řešení situací. Během soutěže byl připraven doprovodný program a na ukázku přijelo i vozidlo záchranné služby. Poděkování organizátorů patří hlavně městu Hlinsku a střední zdravotnické škole Havlíčkův Brod za podporu, dále členům občanského sdružení FARC za výbornou práci rozhodčích a maskérů a všem členům hlineckého skautského střediska. S příchodem podzimu přicházejí na taneční parket mladí tanečníci, dychtící se naučit nejen základům tance, ale i společenskému chování. Velký sál multifunkčního centra má za sebou první letošní lekci oblíbených tanečních. Kurs tance a společenské výchovy 2013 vede opět taneční mistr Bohumil Černý s partnerkou Lenkou Kratochvílovou. První lekce začala ve středu 25. září od 18 hodin. Vstup ve společenském obleku je na podobné akce samozřejmostí a taneční se tak stávají jednou z prvních společenských akcí mladých tanečních párů.
Ty budou v několika následujících lekcích, které budou trvat až do konce tohoto kalendářního roku, postupně pod bedlivým dohledem tanečního mistra zvládat základy jednotlivých společenských tanců. Celý kurz tanečních bude tradičně zakončen počátkem měsíce ledna věnečkem, který zároveň otevře plesovou sezonu 2014. V multifunkčním centru se odehrálo divadelní představení v rámci podzimního abonentního cyklu. Ve čtvrtek 26. září zde od 19 hodin představilo Východočeské divadlo Pardubice hru Charlieova teta. Jejím autorem je Brandon Thomas, o režii se postaral Milan Schejbal. V obsazení mohli diváci vidět Ladislava Špinera, Václava Duška, Jana Musila, Petra Borovce, Martinu Sikorovou, Petru Tenorovou, Petra Dohnala a další. Hra začíná příběhem dvou mladých spolužáků z Oxfordské univerzity, kteří jsou zamilovaní až po uši do dvou slečen. Touží se s nimi co nejdříve zasnoubit, ale chybí jim oficiální doporučení vážené osoby, jak vyžaduje dobová etiketa. Jako na smilování tedy čekají na příjezd bohaté tety z Brazílie. Ovšem teta má zpoždění a přátelé se dostanou do svízelné situace, neboť jejich vyvolené již mají každou chvíli přijít. Realizaci odvážného nápadu již nelze odkládat. Záchranou se má stát spolužák, který je obvykle pro každou špatnost. Když tedy nakonec zvolí, že bude v přestrojení představovat bohatou tetu, aby spolužákům pomohl, vůbec netuší, do jak komplikovaných situací ho to přivede. V českém prostředí byla tato nejslavnější Thomasova hra poprvé uvedena v roce 1894 v Národním divadle, jen dva roky po světové premiéře. Od té doby je doslova stálicí mezi veselohrami na našich scénách. Oblíbenost komediální zápletky se záměnou osob, zvláště pokud jde o nechtěné přestrojení mužské postavy za ženu, je snad věčná. Charlieova teta je navíc jednou z nejlépe napsaných komedií a patří tak do zlatého fondu tohoto žánru. V neděli 29. září pokračoval program festivalu Setkání, pořádaného občanským sdružením Jana 23. koncertem violončelového kvarteta Prague Cello Quartet, který se uskutečnil v kostele Narození Panny Marie. Od 17 hodin se zde představil originální soubor s nenapodobitelnou atmosférou. Jednotliví hráči jsou vítězové mnoha světových soutěží a solisté předních českých orchestrů. Jedním z cílů, které si Prague Cello Quartet vytyčilo, je přivést ke kvalitní hudbě posluchače každého věku a srozumitelnou cestou jim ukázat, že i klasická hudba se dá poslouchat. Dalším zájmem čelistů je podpora různých benefičních projektů. Vyprodávají sály, vystupují na festivalech, vernisážích nebo i netradičních vystoupeních. Úvodním kusem nedělního koncertu byla skladba Tanec v temnotách islandské zpěvačky Björk. V programu následovala humoreska Antonína Dvořáka nebo variace na rokokové téma Petra Iljiče Čajkovského. Kdo čekal pouze klasickou a vážnou hudbu, byl jistě překvapen zpracováním titulních filmových melodií ze snímků Piráti z Karibiku nebo James Bond. Perličkou kvarteta byla skladba Nothing Else Matters, původně od kapely Metallica a následně přepracované formací Apokalyptika. Koncert se dle pořadatelů velmi povedl a spokojenost byla na obou stranách. Po koncertu se hudebníci krátce sešli při teplém čaji na faře a všichni členové kvarteta byli přímo unešeni přátelským prostředím, přijetím a přítomností velkého počtu dětí a mladých lidí na koncertu. Z koncertu určitě přineseme ukázku v některém z připravovaných kaleidoskopů. Závěrečnou akcí festivalu bude koncert nazvaný Hudební odpoledne trochu jinak, ve kterém zazní díla známých hudebních mistrů. V programu vystoupí pěvecký ansábl koncertní pěvkyně a hlasové poradkyně Heleny Halířové-Supové se svým varhaníkem. Koncert se bude konat 17. listopadu v 15 hodin opět v kostele. Tradiční kulturní akcí s přesahem do sociálních sfér je koncert pro duševní zdraví. Již řadu let se tato akce koná v prostorách podkrovního klubu restaurace Richtář na Poděbradově náměstí, neboli jak se v Hlinsku lidově říká u mašlů. Koncert pro duševní zdraví se konal v pátek 27. září od 18 hodin. Společně ho zahájili starostka města Hlinska Magda Křivanová a vedoucí komunitního týmu hlineckého střediska Fokusu Vysočina Michála Růžičková. Právě toto zařízení pomáhá duševně nemocným lidem v začlenění do normálního života, což je i hlavním motem celého koncertu. Na podiu během večera vystoupily dvě mladé hlinecké kapely. Několika desítkám posluchačů zahráli převážně na rockovou strunu skupiny Saxer a hudba Praha Revival.
V následující reportáži se opět po čase podíváme do nedaleké obce Holetín. Ve zdejším kulturně společenském centru připravili pořadatelé hudební akci, především pro starší věkové kategorie. Tou akcí bylo posezení s harmonikou, které se zde konalo v sobotu 28. září. Harmonikářské odpoledne začínalo od 15 hodin a nabídlo program plný pohodových písniček. Na řadě je sport. Ve dnech 6. až 7. září se v Praze na stadionu Evžena Rošického uskutečnilo republikové finále odznaku všestrannosti olympijských vítězů. Stejně jako v loňském roce zde měla základní škola Kameničky pod vedením magistra Pavla Nováka své zastoupení. V kategorii ročníku 2003 a 2002 reprezentovali školu Petr Sadílek, Dominika Bokvajová a Marie Kamarádová. Všichni tři soutěžili na republikovém finále poprvé a ze začátku byli překvapeni fantastickou atmosférou a přítomností téměř 100 olympioniků. Postupně se však začali adaptovat a jejich výkony rostly. Petr obsadil po vydařených výkonech konečné 10. místo. Dominika i přes nulu v hodu kriketovým míčkem, kde třikrát přešlápla, obsadila pěkné 21. místo. Veškeré očekávání však předčila i s bolavým ramenem Marie Kamarádová. Po 6. disciplíně se držela na 2. místě. Po klikách, sedlehách a hodu míčkem se propadla na 10. místo, avšak vítězstvím v závěrečném běhu na 1000 metrů se probojovala na konečné 6. místo. O něco hůře se dařilo loňským reprezentantům. Nikola Málková, ročník 1999, obsadila v konkurenci 93 dívek 35. místo. Aneta Petrlíková, ročník 98, 16. místo a Zdeněk Holcman, taktéž ročník 98, místo 23. Velké šance na skvělé umístění se však dávaly mistryni republiky pro rok 2012 Kláře Sadílkové. Klára se ve velké konkurenci dívek prosadila i tento rok a obhájila tak titul mistryně republiky od znaku všestrannosti olympijských vítězů i pro rok 2013. Bodovým ziskem 8054 bodů si také zajistila diamantový odznak a obdiv od zakladatelů projektu Romana Šeberle a Roberta Znělíka. Za velice hezkého počasí se hlinečtí bajkeři loučili s cyklistickou sezónou, a to tradiční Hubertovou jízdou MTB. Letos se konal již 17. ročník a odstartoval v sobotu 28. září od 13 hodin. V lyžařském areálu na Ratajích se sjeli malí i velcí bajkeři, aby si po boku místních závodníků užili náročné terény v okolí Hlinska, Jeníkova nebo Kameniček. Králem malé Hubertovy jízdy se stal Filip Stehno a na dospělé, tedy velké Hubertovce se symbolického liščího ohonu zmocnil Marek Raufus mladší. V areálu na Ratajích se již vše pomalu chystá na zimní sezonu. Příští týden klub klasického lyžování pořádá 2 přespolní běhy a zanedlouho se začnou najíždět tratě nejen pro sportovní akce, ale také pro širokou veřejnost. Klub klasického lyžování se těší na návštěvníky ve svém areálu. V sobotu 28. září za slunného počasí odstartoval cyklokrosový seriál Toy Cup 2013-2014. Na první závod se sešla nečekaně silná konkurence z 6 zemí. Téměř celý závod udával tempo Španěl Murgoitio, který se v cíli musel spokojit až se 4. místem. V závěru byl nejrychlejší Jakub Skála z Česu Tábor, který těsně zvítězil před boleslavským Vladimírem Kizivátem a stupně vítězů doplnil 3. místem mistr Polska Marius Gil. Hlineckému Filipu Adelovi se nepodařilo od startu udržet krok s vedoucí skupinou a umístil se na 14. místě. 21. skončil nový závodník klubu cyklistiky Hlinsko Karel Svrčina, který do Hlinska přistoupil z týmu Jiří Tým Ostrava. Svrčina teprve minulý týden přestoupil z juniorské kategorie do kategorie 23kářů a v Uničově to byl pro něj první závod v kategorii elite. V juniorské kategorii si vybral smůlu Dan Majer, který propad v úvodním okruhu závod nedokončil. 4. závod cyklokrosového seriálu se koná v Hlinsku 9. listopadu a mistrovství České republiky završí domácí část sezony 11. ledna 2014 v Lošticích. Minitenis se hraje na zmenšeném tenisovém dvorci přes menší síť a se speciálními měkkými míči. Děti ve věku 7 let a mladší hrají na 2 vítězné sety do 10 bodů.
Český tenisový svaz pořádá soutěž smíšených družstev v minitenise. Vítězným družstvem východočeské oblasti se pro rok 2013 stal tenisový klub Hlinsko pod vedením kapitána Pavla Smékala ve složení Magdaléna Smékalová, Stella Ješková, František Vašek, Kateřina Rakoušová a Petr Pulman. Od května probíhala mistrovská utkání, ve kterých hlinečtí minitenisté postupně z bojů o finále vyřadili takové kluby, jakými jsou TOTJ Svitavy, TJ Jiskra Havlíčkův Brod či TK Pernštín Pardubice. TK Hlinsko měl tu čest uspořádat finále na svých tenisových dvorcích. Hlinečtí minitenisté nezaváhali ani zde a porazili favority z Letohradu, sedminásobného vítěze minulých let Dvůr Králové nad Labem a družstvo z Hradce Králové. Právem si tak zasloužili zlaté medaile a krásné ceny od Českého tenisového svazu. Hlinečtí minitenisté se tak nominovali mezi 8 nejlepších smíšených družstev na mistrovství České republiky, které se konalo 29. září v Praze. Zprávy končí, ale vysílání pokračuje dalšími zajímavými pořady. Naschledanou.